co už toho neožralo. Počkej, jsi si jako jistý, že po mně opravdu touží? Počkej, a není to taková jako ta co? Náhlá emoce? Počkej. Ne, není, není. Taxikáře. No, ten policajt, tak se vrhnul na něj.
pomohli. A já myslela, že je znáš. Říkali ti, pane profesore. Nepotřebujete něco. Nemáte náhodou šroubovat? Moment. To jsou řemeslníci. Co to děláte? Mám ty strašně zlobějí. Proč si zveš opraváře na sobotu? Ona si zve opraváře na sobotu. Prosím, prosím, já si nehrej na hospodinu, udělám to sama. Ani nevádíš. Co nám taky?
všechno, možná jsem vzal i nějaký cizí. Tady jsme s naším dobročinným zborkem. A tady s naším pěveckým zborem Koďaní. Jestli pak poznáš, která jsem já, Karlo. Posloucháš mě, Karlo? Co? Tady jsou nějací lidé. Říkám, že náš pěvecký zbor. A kde ty máš nějaká fota, Karlo? Ukaž mi rodinné album. Aha, tetičko, nejdříve snídaně, ano. Ukaž, co to máš. No, Danuško, tuhle fotografii mám dlouho, tady jo. Je ti 5 roků. Ano, no, jo. Karle, nalij tetičce čaj. Karle, říkám, nalij tetičce čaj, Karle. Karle, nalij tetičce čaj. Ještě budeme strašně rádi, že jsi tady. Ale se chce zeptat, kdy odjedete. Není doma. Je, to je škoda, no jo. Tak abychom šli, teto, viď? Já jsem tu, Danuško, moc šťastná. Jsi tu šťastná? No, to máme radost. Loni jsem byla u kamarádky v Kanadě půl roku. No, co pak tohle je život? Když se má vlastní manželka v noci budí, lamcuje se mnou, abych vypadnul, že se vrací manžel! Jsem práskač. Jsem hnusný práskač. Od šetrem. Ryby netu a nikdy nezapadl. Šlapal, když už jí potkal takové neštěstí. Ty ve výdech, velká má já. Myslím, že jsme to s těm uklidňovacím procesem trochu přehnali, aby nám tady teta začala fakt petulat. Milovala se mu. Jo. Co vy? Jste ho milovala? Duše moje drá. Tak pokračujte, děvenko, pokračujte, a pojď nám tady teto nezbudíte. Janu Amosi Komenské. Vymačel, vás všecky sličí na nějaký 13. platy, můžete zapomenout. My, čeští učitelé, se zastrašit nedáme. Ují, babo. Jenom víš, normálně otevřít jí slušně zazvonit. Cože? To jsi zase ty? Pohočím se přes půlku města do jiného partíru a najdu tady zase tebe, ještě k tomu s novou děvkou.